one, Mr. Dethovský. Vážená paní předsedající, děkuji za udělení slova. Já se osobní vodní dopravě jsem se věnoval minulý rok ve zprávě výboru KONT a zde bylo konstatováno Evropským účetním dvorem, že nedochází dlouhodobě k velmi pozitivnímu nárůstu jak nákladní, tak osobní vodní dopravy z důvodu absence toho, že řada států investuje peníze pouze na dílčí opravy některých přístavů, ale nesnaží se rozšířit splavnění řek a toků. Zde musíme upozornit, že na vnitrostátní lodní dopravě je obrovským problémem také sucho. Řada řek se potýká s tím, že není dostatečně splavněná po celý rok. A to můžeme vést k velkým nebo k obrovským ekonomickým problémům právě rejdařů a různých skupin, která podniká v tomto odvětví. Proto bych chtěl vyzvat komisi, aby se tímto problémem dlouhodoběji zabývala ve své strategii. Thanks. And next one, Mrs. Tomáček. Hvala lijepa, gospođo predsjedavajuća. Hrvatski dio Jadrana broji oko 700 otoka te 500-tinjak otočića i grebena. 50-tak je hrvatskih otoka naseljeno. I sama živim na otoku Korčuli, drugome